v politice prezident České republiky Miloš Zeman. Pane prezidente, dobrý den. Dobrý den. Začneme prvním tématem a to je vaší schůzkou se sedmi vašimi nejbližšími spolupracovníky, která vám měla pomoci možná rozklíčovat otázku, jestli budete obhajovat post prezidenta. Usnadnilo vám to rozhodování po té, co jste vyslech? Určitě ano. Já jsem požádal své spolupracovníky, aby uvedli jak argumenty pro, tak argumenty proti. Protože si myslím, že při rozhodování máme brát v úvahu obě stránky mince a ne jenom jednu z nich. Bylo to pro mě inspirativní a protože vím, že naše veřejně právní, objektivní, nezávislá Česká televize potřebuje i nějakou novou, výživnou informaci, tak vám chci sdělit, že 9. března, to znamená den před tiskovou konferencí, se na Pražském hradě jako každý rok sejde zhruba 900 mých příznivců a myslím si, že právě oni si zaslouží, aby jako první večer 9. března slyšeli moje rozhodnutí. Pokud se, pane Keblušku, považujete za mého příznivce, přijďte 9. března na Pražský hrad. Pane prezidente, neobáváte se toho, že vám tím mohou překazit vaši tiskovou konferenci 10. března, že to prostě neudrží tu informaci a zveřejní? Ale tak to už závisí na lidech, kteří tam budou, ale myslím si, že obě dvě věci spolu souvisí a já jsem vděčný člověk, pane Keblušku. Já si vážím těch, kdo mě ty 4 roky podporovali a jako velmi malou cenu za tuto podporu jim jako prvním řeknu svoje definitivní rozhodnutí. Když se vrátíme ještě k té schůzce, zaznělo tam z úst někoho z těch sedmi, kteří tam byli, že už byste neměl znovu usilovat o post prezidenta? Musím poctivě přiznat, že ne. A naopak tam zaznělo, abych to parafrázoval, už si byl na 10 let Vysočině a máte rád Cimrmany, pane Keblušku? Ano, mám. No, tak v jedné z těch scén jde Cimrman ulici a tam potká Emila Holuba. A říká, kam se chystáte, pane Holube? A on tak posmutní a jeho žena říká, ne, už se narajzovalo dost. No a moji přátelé mě v zásadě říkali, ne, už se narajzoval dost. Rajzování sebou přináší právě prezidentská funkce, ale už se naodpočíval dost. Těch 10 let, co jsi pozoroval, cvrkot na politické scéně, takže všichni, i když, jak jsem mě požádal, mluvili i o negativech, protože to je práce, to je obrovská práce. To téměř nikdo neví, jak obrovská práce to je. Ale tak mluvili také o pozitivech a jedním z těch pozitiv bylo, že teď se vlastně poprvé podařilo, že český prezident může mít přátelské vztahy s ruským, čínským a americkým prezidentem. A jak říkal Jiří Paroubek, kdo z vás to má? No a když se podíváme na ta, řekněme, negativní, nebo tu negativní stránku té další kandidatury, co tam nejčastěji zaznívalo? No tak ani to nebylo zdravý, protože na rozdíl od novinářů, moji spolupracovníci vědí, že se zdravím, musím to zaklepat. Jsem na tom poměrně dobře. Teď jsem to zaklepal na sklo, pane Keblušku, tak ještě jednou. Na dřevo, protože už staří Římané klepali na dřevo nebo na mramor, nikoli na sklo. Když to nebylo to zdraví, tak co to bylo? A když to nebylo to zdraví, tak to byla v podstatě obava.
která se zdá shrnout do problému vášnivého čtenáře. Já hrozně rád čtu. A zatímco dříve jsem četl především science fiction a měl jsem nejmenší malou knihovnu, největší malou knihovnu science fiction, což je rozpor, ale rozpor, který není vysvětlitelný, tak jsem se teď zaměřil na literaturu faktu, historickou literaturu a životopisy. A prezidentská funkce pana Keblušku vám umožňuje, abyste četl půl hodiny před spaním. A to je všechno. To bylo to jediné, nebo to zásadní negativum, které vám To bylo zásadní, protože když má někdo svoje hobby, svoji radost ze života a nemůže ji uspokojit, protože uvědomte si, kolik knih v těchto třech žánrech vychází. A já mohu vidět maximálně obálky, maximálně tituly, názvy a to je všechno. Stále platí, že nejste tady ještě definitivně rozhodnut, i když pokud chápu správně, tak ty výhody převažují nad těmi nevýhodami? Já bych neřekl, že převažují. Já samozřejmě budu přemýšlet o včerejším setkání se svými nejbližšími spolupracovníky. Samozřejmě, že jejich názory ovlivní moje rozhodování, ale to definitivní, jak už jsem vám jednou řekl, bude 9., nikoli 10., ale 9. března tohoto roku. Týden volna ve vašem kalendáři znamená i ten čas, kdy se uchylíte na Vysočinu, budete přemýšlet? Týden volna v mém kalendáři znamená, že se postavím na běžky, což v mém volnu bude novum, protože, jak víte, v posledních 2 letech na Vysočině nebyl sníh. A vyčistím si hlavu tím, že budu projíždět krásnou, zasněženou krajinu cestami, jimiž jsem projel už mnohokrát. A určitě nebudu přemýšlet o prezidentské volbě, ale o kráse vysočinské přírody. Když se podíváme na ten termín, který chcete, nebo na který jste svolal tiskovou konferenci, což je 10. března, je to termín, kdy začíná i sjezd ČSSD. Bylo to datum vybráno záměrně? Absolutně, ale absolutně ne. Já jsem sice tušil, že sjezd ČSSD je někdy v březnu tohoto roku, ale vůbec jsem nevěděl, že začíná už 10. března. Ten termín jsem zvolil velmi jednoduše. Je to 4. výročí mé inaugurace. A to je vše. Nicméně vzkaz to asi jistý pro stranu bude, pro sociální demokracii, protože tam máte stále řadu příznivců, kteří by vás rádi viděli znovu v pozici prezidenta. Nevylučujete tady, že by to byl kalkul? Že to byl kalkul, jako zvolit tento termín tak, aby navazoval na sjezd, rozhodně ne. Já vám něco řeknu, co možná bude nepříjemné, ale já rád říkám nepříjemné věci. Uvědomte si, že zatímco v parlamentní volbě prezidenta doporučení jakékoliv politické strany je fakticky rozhodující, v přímé volbě je to pouze doporučení a to doporučení nemusíte respektovat. Čili já se, pokud se rozhodnu kandidovat, budu obracet na všechny občany bez ohledu na jejich stranické sympatie. Mimochodem, straníků je u nás 3% populace, 97% jsou nestraníci. A to doporučení, pokud se jakákoliv strana nebo jakékoliv hnutí rozhodne mě v případné kandidatuře podpořit, budu brát jako sympatické gesto, ale nikoli jako něco, co by rozhodovalo. Na sjezd ČSSD se nechystáte? Já jsem nebyl pozván na minulý sjezd ČSSD, no a předpokládám per analogiam, že nebudu pozván ani na tento další sjezd.
Pokud se podíváme na to, jak se vyvíjí situace v sociální demokracii před sjezdem, tak Bohuslav Sobotka nezískal nominaci v jeho českém kraji, kde je lídrem pan Zimola. Nakolik tohle všechno podle vás může být signál směrem k ostatním před tajnou volbou předsedy? Když jsem byl předsedou sociální demokracie, tak jsem Dostanov prosadil princip, že každá personální volba má být tajná. To sice ve Stanovách zůstalo, ale trochu se to obešlo tím, že když jde pouze o nominaci, tak to vlastně není personální volba a nemusí být tajná. Já to pokládám za nesmysl. Jeho česká konference byla jediná, která nevolila aklamací, tedy veřejnou volbou, ale tajně. A chcete-li vědět, jak dopadne sjezd, který je založen na tajné volbě, podívejte se na výsledky jeho Čechů. Odhadujete, že to bude podobné, že Bohuslav Sobotka nemusí získat podporu? Rozhodně to nebude tak masivní podpora, jako když pečlivě zdvihnete ruce a díváte se, kdo vás kontroluje. Podle vašich odhadů bude Bohuslav Sobotka předsedou ČSSD i poslední? To záleží pouze a výlučně na delegátech sjezdu. Já jsem od roku 2007, když jsem se nepohodl s Jiřím Paroubkem, vystoupil z ČSSD a nemám tedy právo ovlivňovat názory delegátů. Pokud jsem pochopil správně vaše slova, tak naznačujete, že by ta volba nemusela být tak jistá, jak ukazovaly ty krajské konference. Samozřejmě, že ano. Já bych dokonce uvítal, kdyby na krajských konferencích, nejenom v Jihočeském kraji, byla rovněž tajná volba, z toho prostého důvodu, že by poskytla daleko přesnější informaci o rozložení sil. V politice je tento týden prezident České republiky Miloš Zeman. Pane prezidente, my se spolu podíváme na druhé téma, a to se bude týkat také aktuálního dění tohoto týdne, a to je situace kolem sporu kolem Andreje Babiše a jeho nákupu dluhopisů holdingu Agrofert za 1,5 miliardy. Sledujete tento spor? Příliš ne, ale vím, o co se jedná. Měl by Andrej Babiš vysvětlit, kde vzal ony peníze na nákup těch dluhopisů? Tak pokud ostatní politici vysvětlí své majetkové vazby, tak proč by je neměl vysvětlit i Andrej Babiš? Ale platilo by zde totéž, co vytýkám zákonu o konfliktu zájmu. Nesmí to být zákon zaměřený proti jednomu člověku, měl by to být zákon kontrolující majetkové poměry celého establishmentu, to znamená té nejvyšší politické vrstvy. Nicméně novináři, když konkrétně řeknu server Echo 24, tak prošli daňová přiznání a zjistili, že ty příjmy vychází na 1,1 miliardy, což by nestačilo na nákup těch dluhopisů. Andrej Babiš pak přišel s vysvětlením, že ty další příjmy byly z prodeje firem, akcí. Nevrhá to přesto všechno stmavý stín na Andreje Babiše, který mluví často o transparentnosti? No tak zaprvé Andrej Babiš, pokud jsem správně informován, konstatoval, že požádal auditory o prozkoumání jeho příjmu. Já si toho vážím a znovu opakuji, velmi bych si přál, aby příjmy některých našich zatím nejmenovaných politiků byly audity prověřeny se stejnou důkladností jako příjmy Andreje Babiše. Konkrétní jména politiků, které máte na mysli? Řekl jsem dosud nejmenovaných, ale jsou samozřejmě politici, kteří se mohli obohatit na různých privatizačních zakázkách a na různých poměrně podivných transakcích, které v minulých letech proběhly. No, když se podíváme taky na ta minulá léta, tak v minulosti právě kvůli nesrovnalostem ve vysvětlování příjmů často ministři končili a odcházeli ze svých funkcí. Ale kež by tomu bylo tak i nadále. Ale to by mělo platit pro všechny ministry, nikoli pouze pro jednoho. Vy to tady zatím na odstoupení Andreje Babiše nevidíte? Tak zaprvé já nejsem soudce, pane Kablušku, a vy taky ne. Za druhé, pokud sám požádal o audit,
vyčkejme na výsledky tohoto auditu. Ale budiž to pro nás inspirací, abychom podobný audit žádali i od druhých. Když se podíváme na to, co to může způsobit v podstatě ve vládní koalici, protože sociální demokraté i lidovci požadují právě to vysvětlení těch příjmů. Neobáváte se těsně před volbami vládní krize? Rozhodně ne. Já bych v takovém případě asi na pár měsíců jmenoval úřednického premiéra, což se u nás stalo již 4x, ale myslím si, že žádný z politických subjektů do toho nepůjde. A víte proč? Protože by několik měsíců před volbami vypadal naprosto směšně. A to, co se politikům neodpouští, je směšnost. Když se podíváme ještě na jedno číslo, které je zajímavé z tohoto týdne, tak je to výsledek hospodaření. Stát hospodařil s přebytkem 9 miliard korun, což je o 37 miliard korun méně než před rokem. Je to nějaký signál? No tak z měsíčních dat, jak ví každý zkušený ekonom, nemůžete vůbec nic vyvazovat. Jo? Důležité jsou ani ne tak čtvrtletní, jako spíše půlroční data. Takže vyvozovat se z toho nic nedá? Právě to jsem vám teď řekl. Sledujete Týden v politice, naším dnešním hostem je prezident Miloš Zeman. Pane prezidente, další téma, opět tento týden hýbalo politickým světem, a to je kybernetický útok na ministerstvo zahraničních věcí, napadení e-mailových účtů ministerstva zahraničních věcí. Nešlo o první takto velký útok. Je to skutečné riziko současnosti? Víte, budu tak trochu kacíř. Já vidím velké riziko teroristických útoků v Evropě a tedy i v České republice, ale myslím si, že ty žvásty o nejrůznějších kybernetických útocích jsou tak trochu móda. Kdyby nějaký hacker, dejme tomu, ohrozil provoz elektrárny nebo veřejné dopravy nebo čehokoliv jiného, tak bych to považoval za velmi závažnou věc a byl bych proto, aby se proti těmto hackerům zasáhlo. Pokud jenom už řadu a řadu let vylupují datové schránky, tu e-maily Hillary Clintonové, tu e-maily Bohuslava Sobotky, nyní e-maily ministerstva zahraničí, já se musím zasmát, protože bych si troufal z 90% pravděpodobnosti odhadnout, že tam najdou jenom makulaturu. No a tak v takovém případě si říkám, někdo si dělá reklamu, aby se zvýšil počet pracovníků, kteří budou bojovat proti kybernetickému nebezpečí, zvýšit rozpočet těchto institucí, ale sám to vidím jako spíše módu, než jako nebezpečnou věc. Myslíte si, že v tomto případě zatím stojí ministerstvo obrany, které má být na starosti právě odvracení těchto kybernetických útoků? Víte, ano, každá instituce se snaží rozšířit své kompetenční pole, každá instituce se snaží zvýšit svůj rozpočet a každá instituce vám bude tvrdit, že je nepostradatelná. Donald Trump teď jednou udělal krásné opatření. Prohlásil, že každé americké ministerstvo, které zavede novou regulaci, musí dvě regulace zrušit. Čili když nějaká instituce chce něco nového zavést, ať nějaký nesmyslný předpis nebo nesmyslný úřad zruší. Přesto jde o ministerstvo zahraničních věcí, kde se může vyřizovat často citlivá komunikace, a kdyby došlo k prolomení toho vnitřního systému, tak by to mohl být asi jistý problém. Tam se vyměňují utajené informace. Tak zaprvé k prolomení vnitřního systému nedošlo. A uvědomte si, že jsme malá, maximálně střední země. A že tedy nejsme objektem extrémního zájmu velmocí. Možná, že bychom si přáli, aby jim byli, ale díky bohu není tomu tak. Jinými slovy, vylučujete i ty spekulace, které se objevují, že by zatím mohlo stát třeba Rusko?
ale zatím může stát kdokoliv. Amerika špiclovala Angelu Merkelovou, jak dobře víte, dokonce odposlouchávala její telefonní rozhovory. Takže ano, může zatím stát kdokoliv, ale protože my nejsme Německo a náš premiér není Angela Merkelová, no tak z toho logicky vyplývá, že je u nás daleko menší zájem a my si příliš lichotíme, když si myslíme, že zahraniční zpravodajské služby s napětím pozorují situaci v České republice. Když jsme u toho zahraničí, zastavíme se u Donalda Trumpa, má za sebou první dny ve své funkci. Jak je hodnotíte? Tak zaprvé je to snad první americký prezident, který myslí vážně své předvolební sliby. Až dosud jsem sliboval lidi, o nich jsem očekával mnohé. Příkladem může být Jimmy Carter a nejenom on. A najednou se ukázalo, že jakmile byl tenhle člověk zvolen, tak začal couvat od svých předvolebních slibů a neplnil je. Já si vážím prostě člověka, který plní svoje sliby. A to je vše. No a neukazuje se, že možná často balancuje na hraně a že ještě není tak pevný v tom, co vlastně může z postu prezidenta všechno vykonávat? Si myslím, že se na to připravoval i ve spolupráci se svými poradci a že to, jaké má kompetence, věděl dávno předtím, než proběhla inaugurace. Pokud jde o přijímání migrantů, o legálnosti právě tohoto rozhodnutí se přou experti, ale i novináři. Podle vás je toto rozhodnutí v pořádku? Pane redaktore Keblůšku, každá suverénní země má svaté právo rozhodnout, kdo vstoupí a kdo nevstoupí na její území. Kdyby tomu tak nebylo, tak země ztrácí svoji suverenitu. To je abeceda, o tom přece nemusíme diskutovat. No a když se podíváme na další z kroků, tak teď zadal v podstatě příkaz vymyslete, jak porazit Islámský stát. No tak to měli vymyslet už dávno, že jo. On to dal za úkol během jednoho měsíce. Myslíte si, že je někdo schopný právě najít během jednoho měsíce recept na to, jak to vyřešit? Víte, jednou jsem studoval takový zajímavý problém, který zněl, že délka přípravy jakékoliv instituce na splnění úkolu této instituce rovná se termínu, který byl této instituci zadán. Rozumíte tomu? Takže když ta instituce dostala termín rok, splnila ho za rok, když půl roku, splnila ho za půl roku. No a jestliže Donald Trump zadává termín jeden měsíc, tak podle tohoto zákona by to armáda měla splnit za měsíc, nehledě na to, že má spoustu podkladů na zničení Islámského státu. Víte, co bych k tomu jenom dodal? Nemylme se, já už jsem to říkal na valném shromáždění OSN, že nebezpečí islámského terorismu se dá redukovat na Islámský stát. Máte celou řadu dalších islámských teroristických organizací, Al-Kaida, Taliban, Al-Nusra, Boko Haram. V Somálsku je organizace, kterou si ani nepamatuju, jak se jmenuje. A takových bych možná, kdybych netrpěl sklerózou, vyjmenoval ještě 10. Islámský terorismus není jenom Islámský stát. Islámský stát je rakovina. Ale každá rakovina má metastáze. A to už není Islámský stát. To jsou ty další teroristické organizace. Všude na světě. Hostem pořadu Týden v politice byl tento týden prezident České republiky Miloš Zeman. Pane prezidente, děkujeme za rozhovor. Bylo mi potěšením a doufám, že nebudete opakovat americkou volební noc v poměru 4-0 ve prospěch Hillary Clintonové. Buďte trochu víc objektivní, pane redaktore. Já se musím ještě na závěr ohradit, protože Česká televize má zpracovanou svoji analýzu, kterou samozřejmě zašle Radě pro rozhlasové a televizní vysílání. Děkujeme za rozhovor. Jste loajální, ale to vás nevyvinuje. Tak mějte se hezky. Yeah.